Vought F4U Corsair FMS, scale RC airplane, wingspan 1.7 meters, electric powered. Tady analogový ty to nebyl. Ne, grafický analogový. Ale to se musím nedělat, já nevím. No, už se to nepočítali. Právě co mám toho Vajlanta, tak ten lítá, to je frostkaritěčka. Já hovorím na to, že táto generácia vás. Musí se člověk hejbat. Poznali jste Josefa Ferra? Dozvolen. Ne. Já jsem se majitel akvalifikace. No, to je toho roku jsme ho pochovali. On mal 84 rokov a před prvou týdělo se to. Tak to nenapomíná.
Did you like the video? Give it a like. Want to see more videos? Please subscribe.